Neděle 30. dubna 2017 byla kromě pálení čarodějnic ve znamení druhého dílu jedinečného regionálního seriálu Noční běhy Chebském 2017. Atmosféru běhu při Filipo-Jakubské noci si tentokrát v Plesné nenechalo ujít 109 běžců. Svěží jarní počasí, kouzlo obří zapálené hranice s čarodějnicí a všeobecně dobrá nálada udělali ze závodu v Plesné jednu z nejpříjemnějších akcí v regionu. Jste nikdy běžel noční běh? Ne, ještě jsem nikdy neběžel. Co od toho čekáte? Hlavně tmu, jsem vybaven. Hlavně tmu, pády, seběhy, močály, zvířata, srnky, medvědy a tak. Nebojíte se čarodějnic? Trošku jo. Já zhasnu, když tak. A doufám, že mě nechytí. Co se vám na nočních bězích líbí nejvíc? No asi se mi líbí to, že to je krátký, že to je jenom pětka, takže se dá běžet ještě docela rychle a člověk se není ještě úplně unavený. Mně se líbí teda, když je tma a jak tam jsou ty světla, že to jakoby osvětlujou a tak, mi se to líbí. No je to určitě dobrý běh a hlavně prostě jak se tam zaběháš, je to na uvolnění. Ta atmosféra toho běhu, ten kolektiv, dobrá parta lidí, je to fajn. Co se vám na nočních bězích líbí nejvíc? Je to prostě jiná akce, je to dobrý nápad a já si myslím, že když někdo pro nás něco organizuje, tak pokud jsme zdraví, živí, tak je fajn se zúčastnit. Taky trošku rádi běháme, jo. Už jsi někdy běžel noční běh? Ještě ne, teď dneska je to poprvé. No. A co se těšíš nejvíc? To nevím, asi na ten běh lesem, no. Už jste někdy běžel noční běh? Ještě ne, tohle je první zkušenost moje. Co od toho čekáte? Čekám, beru to jako trénink na půlmaraton ve Vadech. Nebojte se běhat ve tmě? No teď už jo, v Chebu to bylo osvětlený a teď se docela bojím po zranění, to je no. Je tam i nespevněná cesta, takže uvidíme no. Nebojíte se běhat ve tmě? Ne. Maximálně doma ve tmě. Nebojíte se běhat ve tmě? No tak má světílko. Máme světílko. A věříme, že to dobře dopadne. Ještě před setměním připravili organizátoři z rozběhnito.cz dětský závod. V 7:30 tak vybíhala první skupina, ve které závodili i děti z dětského domova Plesné. Pro dětský domov bylo vyčleněno 10 korun z každého startovného. Čelovky zatím nebyly třeba. Děti po několika minutách doběhly nadšené do cíle a vyzvedly si svou sladkou odměnu. Na start hlavního závodu se opět postavili běžci z nejrůznějších koutů nejen západočeského regionu. Mezi nimi nechyběl ani vítěz prvního závodu, chebský Ladislav Šinka, který přijel obhájit svou vedoucí pozici v seriálu. I přes slušný výkon se nakonec Láďa ve své kategorii i celkově v závodu musel spokojit s druhým místem. Prvenství mu sebral novic v seriálu Michal Opl z Karlových Varů, který v čase 9.12 ovládl kategorii M39 i celkové pořadí závodu v Plesné. Výsledky najdete pod videem, kompletní výsledkovou listinu pak na stránkách nočnibehychebskem.cz. Tam se již také můžete registrovat na třetí a čtvrtý díl seriálu Noční běhy Chebském, který bude 27. května pokračovat v Lubech a 10. června v Hazlově. Every day and night, I'm running for you. Gotta go and step outside. So warm me up, 'cause I know the world is at my feet. Yeah, so take me higher, baby. Let's go and hit the streets. Yeah. So I'll keep running for you.
kitchen floor. It seems like you can't take no more. I'm sorry, but when my engine starts, I just can't get enough. I've let you up and tie it down, so you'll be here, won't sneak around. I'll lace you up and put you on. I'm running, running for you every day and night. I'm running, running for you, gotta move, don't want no ride. So warm me up, cause I know the world is at my feet, yeah. So take me higher, baby, let's go and hit the streets, yeah. Day and night, I'm running, running for you, gotta go and step outside.